Jaro je tady a konečně čerstvá domácí zelenina, saláty a hlavně chřest. Lehká, zdravá pochoutka, která je poslední dobou čím dál tím více populární. Chřestová sezóna trvá až do půlky června. Neváhejte a vyzkoušejte právě ten český chřest, třeba z hostina umělníka. Moravská a česká vína v kombinaci s tímto lahodným chřestem vytvoří báječnou kombinaci. A samozřejmě záleží na úpravě chřestu. Pokud si rádi vychutnáváte zelený jenom sypaný praženou strouhankou, vyzkoušejte k němu lahodné veltínské zelené nebo rizlingrýnský. Pokud si rádi pochutnáváte na chřestu s holandskou omáčkou, majonézou nebo třeba chřestovém risotu, díky charakteru pokrmu zvolte i hutnější, plnější vína, třeba z odrůd chardonnay nebo rulandské bílé. Grilované nebo zapečené verze chřestu se budou dobře snoubit s aromatičtějším vínem, například sauvignon, to je ideální volba. Pokud jsem zmínil český chřest, musím zmínit i české víno. Suchá Millerka nebo suchý Muškát z Litoměřicka, Roudnicka nebo Mělnicka vytvoří fantastickou kombinaci nejenom s chřestovou polévkou. Takže sežeňte si čerstvý chřest a kdy jindy než teď vyzkoušet čerstvou sezónní surovinu s českými a moravskými víny. Na zdraví a dobrou chuť!